Je tu 168 hodin. Srdečně vás vítám. Odcházení Miloše Zemana, poslední měsíc mandátu. Sexuální obtěžování na brněnské pedagogické fakultě. Vsaďte na Babiše a vyhrajte. Dle poslanců ANO jen nadsázka. A video s napadením v Ústí nad Labem vyvolalo zděšení, je ale běžnou realitou. Dobrý večer. Mandát prezidenta Miloše Zemana končí za 31 dní a předání moci jeho nástupci Petru Pavlovi asi nebude jen tak. Domluvit nešlo ani to, kdo koho pozve. Zvolený prezident Petr Pavel navíc zavelal k hloubkovému úklidu prezidentské kanceláře a hrozí trestním oznámením. Z hradu prchají první Zemanovi muži a vyšlo najevo, že prezident skutečně chtěl abolicí uchránit své lidi před policejním vyšetřováním. Což Miloš Zeman ještě před 2 týdny popíral. Jaké je Zemanovo odcházení? Téma pro Václava Crhonka. Společné opíjení se v sauně se studentkami a přemlouvání k sexu. Brněnská Masarykova univerzita řeší podezření z obtěžování a nevhodného chování ze strany 2 vyučujících na pedagogické fakultě, konkrétně na katedře tělesné výchovy. Nejde o první případ. Viz univerzity v Liberci, Olomouci nebo v Praze. V Brně se ale první zmínky o nevhodném chování a přemlouvání studentek k sexu datují až do roku 2013. Natáčel Jaroslav Hroch. Vsaďte si 1000 a přijďte všichni volit, vyhrajete 12 000 korun. Tak to lákal Andrej Babiš, aby na něj lidi vsadili, proto ho i volili a že vyhrají peníze. Ex-premiér argumentoval kurzem, jenže ten byl výhodný právě proto, že Babiš nebyl v prezidentských volbách favoritem. A hned po prohře přiznal, že s ní i počítal. Lidi tak vědomě nahnal k bookmakerům, přestože sám si šanci nedával. Andrej Babiš se za příspěvek ani neomluvil a jeho poslanci teď tvrdí, že šlo jen o nadsázku. Natáčeli Marta Pilařová a David Sebíň. Jedna dívka na zemi, druhá do ní kope. Dokonce jí stojí na hlavě. Kolem chodí lidi. Záběry natočili na mobil děti a jejich video začalo kolovat po sociálních sítích. Incident se odehrál v městské části Krásné Březno v Ústí nad Labem, ve vyloučené lokalitě. Dle místních dětí běžná realita. Téma pro Darinu Vlkovou. Chceme upozornit, že záběry nejsou na pohled příjemné. No a na triumfu nového prezidenta se snaží svést kdekdo. Stačí i jmenovat se Petr, jako třeba premiér, a Pavel, jako třeba ministr spravedlnosti. Tak snad to bude aspoň chvíli fungovat. Dobrou noc.